Mé jméno je Lucie Hořínková, pocházím z Ostravy a narodila jsem se 11. prosince 81. Moje skřínka má číslo 112 a pracuji v budově 112 IPC Ostrava na pozici dispečerka Krajského zdravotnického operačního střediska pro Moravskoslezský kraj. Záchranná služba. Dobrý den. Na mojí práci mě především baví možnost pomáhat lidem nejen po telefonu, ale taky můžu přijet v této sanitce a pomoci lidem na místě. Mezi mé koníčky patří bruslení, háčkování a starání se o moji malou rodinu. Do této soutěže mě přihlásila tahle osoba a tahle osoba. A proč bych měla vyhrát? Pro mě to není důležité vyhrát, ale zúčastnit se, zažít neopakovatelné zážitky a možná i něco nového a uzavřít nová přátelství, protože jsem nikdy v podobné soutěži ještě nebyla.